Ahoj, děti! Strana 50, nadepsaná E3, je zakončena čtvrtým cvičením, to vypadá na slovní úlohu, ne, vypadá to je slovní úloha, kterou zkusíte vypočítat samostatně. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Přerušíte video a za chvíli si ukážeme, jak jste mohli řešit tuto slovní úlohu. Výborně, hotovo. Poctivě jste vypočítali, tak teď budete jenom pozorovat, jak to budu počítat já. Nejdříve jste si poctivě přečetli zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Potom jste si přečetli zadání, ale slovní úlohy. Marek v září zameškal ve škole 14 dní. V říjnu zameškal o 9 dní méně. Kolik dní zameškal v měsíci říjnu? Tak, co jste vzali nejdříve do ruky? Samozřejmě pravítko a potrhli jste si nějakou barvičkou, já to potrhávám červeně. Otázku pozor, ta otázka byla takhle na dvou řádcích rozložená. Tak, fajn. Co dál? Začali jste doplňovat zápis září. Tak kde máme informaci o zameškaných hodinách nebo vlastně dnech v září. Takže září 14 dní. No a já sem napíšu jenom číslo 14, to mi stačí. Ty dny, ty si budu pamatovat. Tak a v říjnu o 9 dní méně. A pozor, takže tady nejenom devítku, ale o 9 méně. O 9 méně. Haha, kdybych tady měl ještě o 9 dní méně, tak se mi to sem nevejde. Tak, a teďka tady mám taky graficky znázorňovat. Tak, pravítko šup, takže září 14, 10 je tady, 11, 12, 13. 14, já si tady zapíši 14 a obtáhneme podle pravítka, není žádný problém. A teďka o 9 méně, takže kdyby to bylo stejně, tak je to takhle, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 méně, o 9 dní méně, kolik pak to asi je tohleto. Tak, výborně. Tak to vypočítáme. oméně, odčítáme, že jo? Šel jsem na číselné ose doleva. Takže 14, no a ty dny tam psát nebudu, to by se mně sem opravdu nevešlo. oméně znamená odčítat o 9 minus 9, rovná se 5, jasný. 1, 2, 3, 4, 5, jo, udělal jsem to dobře, sem ještě doplním takhle číslici. No a vracím se k otázce, cože jsem to vlastně vypočítal, kolik dní zameškal v měsíci říjnu. No nějak mu budeme říkat, Marek v říjnu zameškal pět dní. Vejde se mi to sem, no když budu Nebudu roztahovat, tak ano. Takže začnu. Marek, velké M, jméno a začátek věty. Marek. V říjnu, pozor, V je předložka, takže zvlášť. V říjnu, měkké I. Říj. No. Říjnu, pozor, říjnu, což je zameškal, tak. Za. Meš. Zameškal háček. A my jsme vypočítali pět dní. No a pozor, tam je měkké i dní. A na konci věty. Tečka. Fajn. No, opravdu se moc neroztahoval, vešlo se mi to, ale může mít někdo problém. Já jsem zvědavý na řešení tady. Hele, září 14 dní, o 9 dní méně. No, tak tady bych teda opravdu... Šetřil s tímhle slovem, protože tady jasně bylo vidět, že se mi to, to co sem nevejde. No a tady bych to taky nepoužíval. Výpočet, dobře, tak jsme to taky takhle nějak znázornili. V říjnu zameškal pět dní. Jo, ten Marek tam může být trošku navíc. V říjnu zameškal pět dní, to by úplně stačilo pro ty, kdo trošku víc mají větší písmo. Fajn, porovnali jste si, byli jste stejně úspěšní. Výborně. Gratuluji k vyřešení slovní úlohy.